Tak schválně. A... Dostali jste slevu. OK, dostali jsme slevu, ale teď co to bude? Pak je to jaké... Ty jsi vytáhl legendary item! Ty jsi vytáhl! Jestli na tohle video dáte 30 000 lajků, tak Irelo udělám video, jak vařím ten mentu v ruce. OK, vzhledem k tomu, že jsem vám slíbil, že když u menta na videu dáte 30 000 lajků, tak udělám špagety podle jeho receptu, který jsem hrál v jeho kasině, tak si myslím, že dneska je ten pravý den, kdy se vrhneme udělat mentové špagety. Bude to katastrofa, upřímně ten recept nejprá vůbec chudně, nemám rád kečup, ale že jste to vy, jedu teď do supermarketu, nakoupíme tam nějaký věci, nějaký ingredience, který potřebuji na mentové špagety a snad se to nějakým způsobem vyvede. OK, vrátil jsem se z nákupu, mám tady 500 gramů špaget, jedám 30% kečup, vodu a sůl. Plus jsem si k tomu koupil ještě kukuřici, ale myslím si, že ty chuti už moc nezachrání, že to bude stejně katastrofa. Jako první jednoduše vezmeme kastrol, nalijeme do něj vodu, naprosto jednoduchý, jo. Naplníme zhruba kastrol. Tu vodu bychom měli osolit, ale ment má napsaný v receptu, že se solí ty špagety, pokud se nepletu, ale osolíme si tu vodu, protože už tak to bude špatný, tak aby to nebylo ještě horší. Takže osolíme vodu, dovedeme ji k varu a pak tam hodíme špagety. Bohužel jsem nenašel výško tohle kastrolu a kvůli mini, který tam sedí, který je trošku špinavý, nevadí, ignore it. A mezi tím, co se tam bude připravovat voda k varu a celkově si budou dělat špagety, těstoviny, tak si nastrouháme sýr, protože ten bude hodně potřeba. Vzal jsem pro jistotu dva, protože si myslím, že čistě s tím kečupem to bude fucking tus, ale hold, chtěli jste to, máte to mít. OK, první sýr je hotový, nevím, jestli ho víc na kuchyňský lince nebo ty mise, ale dejme tomu plus minus. A vzhledem k tomu, že je to docela málo, protože jako reálně k tomu bude jenom kečup, tak tam ještě jeden sýr a když je bude hnusný, tak si tam nasypem prostě víc sýru. Easy. OK, nevím, co je to za sýr, je to úplně se nejdám, ale je fakt strašný. Jako reálně je strašně měkký, takže na něj a necháme tam asi jenom ten jeden očividně. Toho se budu muset dát pryč. Hrozný bordel. God damn it. Voda už se nám za chvilku dostane k varu, takže to je v pohodě, to ještě chvilku necháme. Jakože reálně jsem člověk, který není fanoušek kečupu. A myslím si, že tyhle špagety budou pro mě fakt strašný. Fakt hrozný, ale uvidíme. Nechám se překvapit, jaký to bude s tím sýrem. Jestli to aspoň trošku bude připomínat chuť langoše, tak to bude asi v pohodě. Oj. Voda už se nám vaří. Výborně, takže čas pro špagety. Voda je osolená, takže by to mělo být v pohodě. Doufám. Prskneme tam ty špagety. OK, teďkom se mají podle obalu dělat 8 až 10 minut. Jako mělo by to být snad v pohodě. Jako zrovna špagety, na těch není asi úplně co ale s tím kečupem to bude podle mě fakt hrozný. Fakt hrozný. Dáme tam trošku oleje, což ment nemá v receptu, ale bude to trošku lepší aspoň. A uvidíme, jak to dopadne. Mám z toho fakt obrovský strach, jako NGL, fakt velký strach. Ups. Špagety bychom měli. Podle mě tam bychom do nich měli dát i ten kečup, ale začneme asi kukuřicí. Takže trošku kukuřice do nich dáme. Možná trošku víc, přece jenom to trochu přebět ten kečup. No tam všechno, no co, sešla. Pane. Vůbec nemám tušení, kolik kečupu tam má být, ale dáme tam prostě kečup. A zamícháme. Možná tam toho kečupu málo, možná tam rovnou dát i ten sýr. No co, ne. Už to
asi nebudou špagety, ale no co ne. To jsou tam velice důležitý mezery v tom receptu, které nejsou blíže specifikovaný a to je potom těžký, to. co jsem z toho udělal, do Jako důležitý je, já nechci jak vypadat jako nejhorší kuchař na světě, ale já fakt nesnáším kečup, proto jsem tam dal ten sýr rovno a tu kukuřici k tomu. Ale myslím si, že to bude stejně chutnat jako čistý kečup s těstovinama. Jenže jo. A taky to smrdí jenom jako kečup, nic jiného tam necítím. Ale podle menta je to dobrý, podle menta je to legendary recept. Tak co bychom neochutnali, že? Ok, chci to ochutnat. Chci to reálně ochutnat. Fuj. To fakt chutná jak čistý ketchup s těstovinama. Jak nic jiného, reálně. Jdeme servírovat. Vypadá fakt hrozně do No jo, je na čase to sníst. OK, abych nějak objektivně ohodnotil tohleto jídlo, není to nejhorší, není to úplně extra špatný, ale jako člověk, který mám rád kečup, tak to ani ten sýr, ani ta kukuřice ani trošku nezachránili, takže osobně, klidně si to můžete zkusit, to dres, co jste viděli v průběhu tohohle videa. Moje příprava asi nebyla ta nejlepší, neříkám nic, moje příprava určitě nebyla ta nejlepší, ale děkuji, že jste se podívali, svůj challenge jsem splnil. Ačkoliv mě z toho bolí trošku bříško, protože fakt nemám rád kečup, ale ok. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, budu moc rád, říkáte palec na dobu, že odběr na Mikala pokračovat, pokud máte se svýlý malou už se, pro mě je to všechno, zatím, ahoj.